Zdar lidi, jelikož můžete vidět, že je dneska velice krásně venku, tak jsem se rozhodla, že po té dlouhé koroně, během který se přiznám, jsem nic moc nedělala, si udělám celodenní trénink, abych zjistila, jak na tom jsem. Nikdo z vás se na tohle koukat nemusí, takže pokud vás to nezajímá, prosím, nekoukejte na to, scrollujte dál. Pokud vás něco o mě zajímá, tak se skvěle bavte. Ok, tohle dneska nevyužijem. A jak pak krásně venku máme? Zima. Tak ještě jedna příprava a to je nejsložitější část mýho dne. Česání. Mí, jdu točit video. My phone. Nope. Začalo chcát, takže chvilku počkám. A už je to za... Odlečilo. Ten konec je dobrý, ale to přeházení musíš dělat rychlejš. Jakože? Padej rychlejš! To vyhodíš a rychle takhle čapneš. Padej rychlejš! Začalo nám chcát. Že jo, Evo? Jo. Začalo nám chcát ještě mnohem víc, prosím, hezky. Což je... Chceš. Velice... Čekej. Krásné. Díkem. Yes. Kámo, to jsme lehce. Ale jenom lehce, to je v pohodě. Reálně, o dvě minuty později.